Jak dlouho už jsi bon vivánem? Celý profesní život. Co je na provozování baru nejtěžší? Trpělivost. Koho bys označil za svého barového mentora? Michal Dretter. A proč? Byl první. Ve které jiné zemi bys chtěl žít a pracovat? Momentálně určitě Singapur. Rondon nebo barmanská zástěra? Rondon. Svíčková nebo Negrony? Negrony před svíčkou. Co bys nikdy neochutnal? Sušená ryba. A čeho by ses naopak nikdy nevzdal? Koprovka. Co si máme představit pod tvým pojmem rustikální refresh funky nealko? Ostružinový fizz, hodně bílku, bitter smáta. Kde hledáš inspiraci? Knihy, cestování, everyday life. Máš nějaký nesplněný profesní sen? Mám ještě dva. Co ti dokáže upřímně rozesmát? Pohled na moje vlastní reakce. Spánek nebo sex? Obojí v posteli. Proč se ti neříká Edu? Edo? Protože Eda už většinou v tu hodinu, kdy na mě mluví, dávno spí.